Vítejte u našeho dnešního videa. Já to mám dnes pana starostu Libora Lesáka. Dobrý den. Dobrý den. My se dneska budeme bavit o letních investicích, o tom, co se v létě vlastně v Kralupech podařilo, a pak budeme reagovat na některé dotazy občanů. Takže co se přes léto podařilo v Kralupech udělat, zrekonstruovat? Tak asi všichni vnímají, že to město je rozestavěné na mnoha místech. Jak se postaru říkalo, v Kralupech příznačné rozbombardované. Takže z těch hlavních věcí, které jsme dělali třeba v oblasti školství, je, že na škole Komenského dokončujeme přestavbu dvou odborných učeben. Veškeré stavební práce jsou hotové, vlastně čekáme pouze na dodání nábytku, který by měl být někdy v průběhu měsíce září. Na škole generála Klapálka jsme zrekonstruovali celý objekt, kde je byt školníka, takže to připravené pro jakékoliv další využití, jak pro školu, případně pro nového školníka, pokud by chtěl bydlení. Dále dokončujeme rekonstrukci celé budovy školky Šípkové Růženky. Tam se musím omluvit, ale trošičku se nám to protáhlo z důvodu toho, že při té akci bylo zjištěno, že tam jsou totálně shnilé podlahy a museli jsme doplnit výměnu podlah. Jinak tam došlo k celkové rekonstrukci všech rozvodů podlah, linole a okna, a vlastně provoz bude zahájen třetí týden v září. Paní ředitelka v současné době obvolá všechny rodiče dětí, které chodí do této školky, a nabídne jim na těch 10 pracovních dnů prostory v jiných objektech školek. Takže snažíme se zajistit pro všechny, aby mohli rodiče chodit bez problémů do práce. To je dobře, že to hodně rezonovalo na sociálních sítích. Rodiče se ptali, co ano, s těmi dětmi bude. Ano, taky museli jsme to připravit, tak aby se nám ty děti vešly, takže jsme museli jednat i s hygienickou stanicí a s odborem školství tady, takže je to připraveno a paní ředitelka se s rodiči postupně dohodne. Další věci, které jsou, tak to všichni viděli, tak jsou to vlastně silniční stavby, které jsme prováděli. Čechova Vrchlického bude dokončena 25.9. Spolu s ní bude potom zrekonstruována i navazující komunikace Dvořákova. Nyní dojde k rekonstrukci komunikace Krakovské, která by měla být dokončena do 8. září. A dále se dokončují vlastně chodníky v Hybešově ulici, kterou rekonstruovala krajská správa a údržba komunikací. To by také mělo být dokončeno během měsíce září, by to všechno mělo být. Dále, co se tady děje ve městě, tak všichni vidí, že pokračujeme další etapou rekonstrukce náměstí, to je Husova ulice. Tam bychom chtěli končit někde v průběhu října a příští rok navázat rekonstrukcí ulici Jungmanová. Jinak Tamero Invest dělá přípojku horkovodu u Žižkově ulici. Dokončeno by mělo být také do konce září, takže i té dopravy by se tady mělo postupně ulevit. Já se ještě vrátím k té Husově. Tam se lidé hodně ptali, proč vlastně ten podchod není bezbariérový, že to někdo viděl na nějakém vizualizaci. Tak jenom jestli můžete vysvětlit, proč to nešlo. Ano, ono to bude. Bude to další etapa rekonstrukce té ulice, ale čekáme, až Správa železnic naplánuje rekonstrukci té zdi, po které vedou koleje. Tam má dojít také k celkové rekonstrukci a přitom by se dělaly ty bezbariérové průchody pod tu trať, protože v současné době jsou tam základy té zdi a bude se muset část těch odbourat. Ale to by se dělalo zároveň s tou Správou železnic. Nevím, jestli se to podaří už během příštího roku při rekonstrukci té Humanovy ulice nebo následně. Zatím že nemáme ještě přesný termín toho, kdy oni se dají do té rekonstrukce té opěrné zdi, té trati. Ale je to tam v tom projektu namalováno, je s tím uvažováno, takže ty nájezdové rampy by tam byly bezbariérové. Tak to je dobrá zpráva. Tam se ještě na pivovar, vlastně tam vyhrál výběrové řízení, teďka to druhé Štrabák. Odvolal se někdo, nebo je už to definitivní řešení? Tak sedíme tady dnes ve středu, poslední den na odvolání je pátek, do dneška nic nepřišlo, věřím, že se nikdo neodvolá, protože výběrové řízení bylo čistě na cenu, takže není na co dalšího se odvolat. Obvolat Štrabák byl absolutně nejlevnější ze všech těch nabídek, které jsme dostali. Pokud k tomu tak dojde, tak bychom přistoupili příští týden k podpisu smlouvy o realizaci a počítám, že od října by se začalo s tou budovou rekonstruovat. Je to tam nastaveno tak, aby rekonstrukce skončila do konce prosince roku 2025, protože i tak máme dáno od dotačního titulu z Ministerstva kultury čerpání těch dotací nastaveno, a potom by se ještě dovybavovaly vnitřky, to znamená zařízení všech těch organizací, které tam budou, knihovny, DDM, ZUŠky, a provoz by začal na ostro běžet od školního roku 1. září 2026.
My jsme u toho centra, máme nějakou zprávu od investora, jak vlastně ty byty Vaníčkova, jestli už začnou stavět, nebo... Byty Vaníčkova mají stavební povolení, soukromý investor má stavební povolení. Naposledy, když tady byl a dovyřizovali jsme ještě nějaké uzavírky komunikací s tím spojené, tak přislíbil, že během září začne stavět podzemní garáže. Uh-huh. FINE by měl vlastně začít někde od listopadu, jak říkali na tom dní otevřených dveří na poklepání základní kámen. Ano, zatím nové zprávy nemáme, takže od listopadu by se měl stačit stavět ten první bytový dům. A Lobeč a terasy Minice asi také zatím nic nového. Lobeč a terasy Minice, tam se zatím probíhá stavební povolení na příjezdové komunikace. Momentálně je to teď na odvolacím orgánu na Středočeském kraji, protože tam podali někteří občané námitky k tomu projektu, takže uvidíme, jak Středočeský kraj rozhodne. Když se dostaneme dál od centra, tak vlastně jak to vypadá s bývalým učilištěm? Máme nějaké novinky ohledně plánované nové základní školy? Rada města již odsouhlasila dvě vlastně řeknu projektové dokumentace, které jsou spojené s tímto areálem. První je na přesné zaměření a celý průzkum toho areálu a druhý je na sepsání žádostí o dotace z Národního plánu obnovy. Středočeský kraj nyní předává tento majetek školský do zbytného majetku a dále bude zastupitelstvo rozhodovat o prodeji městu Kralupy nad Vltavou. Ten odhad by měl být hotový v průběhu první poloviny září, takže i my zde předložíme do zastupitelstva schválení odkupu toho areálu. Odkup bude na splátky minimálně na 10 let, takže to rozpočet městský nezatíží a ty projekty se připravují a postupně budou nabíhat, tak abychom mohli vlastně být připraveni na čerpání dotací v roce 2025, kdyby se měla zahájit tato stavba. Teď se vrátím ještě k dopravě. Přemyslová ulice se zdárně dokončuje, ale včera bylo rozhodnuto, že se bude opravovat mostek v ulici Generála Klapálka. Také si můžete komentovat, od kdy do kdy bude uzavírka, kudy povede objízdná trasa. Ano, toto jsou stavby, které provádí krajská správa odba komunikací. Myslím, že Přemyslová ulice se zdařila. I ten termín tam je prodloužený prakticky o 2 dny, takže ten celkový provoz tam začne 3.9. Ten způsob, jakým to bylo rekonstruováno, si myslím, že byl nakonec vyřešen velice dobře, protože asi občané moc nepoznali žádné zácpy ve městě, nevytvořilo to žádné překážky v provozu, takže to je dobře. Ta druhá stavba, která se nyní připravuje, a to je celková rekonstrukce mostku v ulici Generála Klapálka, kdy vlastně dojde k celkom zbourání toho mostu a stavby nového toho mostu, tak tady samozřejmě provoz této ulici ovlivní. Začít by se mělo 11. září, zatím plánovaný konec je někdy v průběhu května, června příštího roku. Doufám, že se podaří vyvinout nějaký tlak na zhotovitele, aby to bylo o něco rychleji. A tím, že ta komunikace je jednosměrná, tak samozřejmě to nebude úplně jednoduché tam ten provoz vyřešit. Vlastně to bude směřováno ulicí Horymírova směrem do ulice Přemyslova, takže se bude projíždět těmito ulicemi a navazovat na ulici Přemyslova. Mm-hmm. Takové letní téma. Ozval se mi občan, jestli město neplánuje nějakou kolohalu v blízkosti nádraží, tak jestli je nějaká taková vize nebo ne? Ano, je ta vize. Jsme zde měli projektanta a dodavatele cyklověží. Ta firma je jediná v České republice, která to zde staví, ale již to je postaveno asi na 25 místech v České republice. I my jsme říkali, že by to bylo do doplnění dalšího prvku do autobusového terminálu a k parkovacímu domu. Takže ano, u autobusového terminálu by měla vlastně vyrůst nová cyklověž. To parkování toho kola tam bude stát 5 korun na 24 hodin. Připravujeme, že kdo má tu kartu na České dráhy, tu ID kartu na České dráhy, tak by to měl zdarma. To podporují právě České dráhy. Financováno to je vlastně 100% z dotací Evropské unie, tak jsme si říkali, proč do toho nejít. Takže už jsme vybírali i místo. Nyní prověřujeme, jestli tam bude možnost připojit za prvé elektriku a za druhé samozřejmě i dálkové data, protože všechny tyhle ty dneska zařízení už jedou vlastně na aplikace z mobilního telefonu. Tak to je dobrá zpráva. Zeptám se ještě u té cyklistiky, když zůstaneme, jak to vypadá s cyklostezkou v Zákolanech, jak se to posunulo? Cyklostezka Zákolany se zaplať pambu, jak se říká, posunula k tomu, že staveniště bylo předáno a vlastně ještě tento týden začala poslední část té stavby, to znamená v obci Zákolany směrem k Otvovicům, dokončeno do konce roku by mělo být, takže po několika odvoláních občanů v Zákolanech nakonec se podařilo dohoda o tom, že dostavíme tuto cyklostezku spolu s obcemi Otvovice a Zákolany. Jaké investice čekají Kralupy v dalším pololetí?
Tak kromě toho pivovaru, o kterém jsme již mluvili, tak jedna z dalších akcí, které bude, začneme s další rekonstrukcí veřejného osvětlení. Na to jsme získali 10 milionů dotaci z programu EFFECT, takže dojde k celkové rekonstrukci osvětlení v komunikaci generála Klapalka a v komunikaci Žižkova. A potom v drobných menších komunikacích dojde k výměně svítidel za vysvítidla úsporná, někde i výměně stožárů. Takže dohromady bychom měli udělat z těch 2000 zhruba 400 světelných bodů, které máme v Kroupech nad Vltavou, by se mělo vyměnit zhruba asi 300 světelných bodů za nové vlastně úsporné osvětlení typu LED. Takže to bude další dotační akce, která bude. A dále připravujeme ještě rekonstrukci bytového domu na Komenského náměstí a rekonstrukci bytového domu v Husově ulici. Tam jsou již dokončeny projekty, čekáme na stavební povolení a vlastně někdy na podzim by měli postupně začít se rekonstruovat, tak aby to vlastně neomezovalo ty obyvatele, to znamená postupné zateplení těch domů, výměna všech oken, zateplení střechy, tak aby tam došlo k energetickým úsporám. A potom ty další velké akce, které prvé budeme vybírat spolu s radou města, se zastupiteli města na příští rok. Měly by tam být zařazeny samozřejmě komunikace další, postupně chceme v té obnově komunikací pokračovat. Měl by tam být zařazený další mostky, protože máme špatné hodnocení na most v ulici Hnejzorská a most v ulici Horymírova, kde se také dokončují projektové dokumentace, takže třeba ten Horymírově by se započal i hned po tom, co bude zrekonstruován most generála Klapalka, tak aby to neomezovalo tu dopravu. No a dále uvidíme, k čemu se zastupitelstvo bude klonit. Malujeme projekt na dokončení rekonstrukce školy základní školy Václava Havla. To je celý ten pavilon kuchyně, včetně nové kuchyně a družin, včetně propojovacího krčku do školy. Takže to bude další investice do školského zařízení. No a tak, jak určitě občané už vědí, že jsme koupili areál fotbalového stadionu vlastně v Olších, FK Kralupy, tak tam dojde k celkovému rekonstrukci těch kabin pro fotbalisty. Děkuji za rozhovor a přeju hezký zbytek léta. Děkuji moc krát.